Stanice Hradec Králové, hlavní nádraží. Hlášení o zpoždění. Číslo 2, 7 čas. Nastupujte do osobního vlaku.
Pěšní vlak číslo 1837 do Pravce, České dráhy, do stanice Týniště nad Orlicí a Letohrad s odjezdem v 19 hodin 5 minut bude přistaven k nástupišti číslo 2 severní část. Pěšní vlak číslo 1899 do Pravce, České dráhy, ze stanice Trutnov hlavní nádraží s příjezdem 18 hodin 56 minut přijede k nástupišti číslo 1. Vlak zde jízdu končí. Na nástupišti číslo 3 severní část. Nastupujte do spěšného vlaku číslo 1896 do Pravce, České dráhy, do stanice Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 3 severní část. Nastupujte do osobního vlaku číslo 5530 do Pravce, České dráhy, do stanice Ostroměř a odjezdem 19 hodin 4 minuty. Upozorňujeme cestující v úseku Hořice pod Krkonoší až Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Na nástupišti číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 6255 do Pravce, České dráhy, do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část. Nastupujte do spěšného vlaku číslo 1837 do Pravce, České dráhy, do stanice Týniště nad Orlicí a Letohrad s odjezdem 19 hodin 5 minut. Na nástupišti číslo 3 severní část. Nastupujte do spěšného vlaku číslo 1896 do Pravce, České dráhy, do stanice Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 3 severní část. Nastupujte do osobního vlaku číslo 5530 do Pravce, České dráhy, do stanice Ostroměř a Jičín s odjezdem v 19 hodin 4 minuty. Upozorňujeme cestující. V úseku Hořice pod Krkonoší až Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Na nástupišti číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 6255 do Pravce, České dráhy, do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část. Nastupujte do spěšného vlaku číslo 1837 do Pravce, České dráhy, do stanice Týniště nad Orlicí a Letohrad s odjezdem 19 hodin 5 minut. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 940 linky R10 do Pravce, České dráhy, do stanice Chlumec nad Cidlinou, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 8 minut. Na nástupišti číslo 3 severní část.
nastupujte do spěšného vlaku číslo 1896 dopravce České dráhy do stanice Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 3, severní část, ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1896 dopravce České dráhy do stanice Trutnov hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 3 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5530 dopravce České dráhy do stanice Ostroměř a Jičín s odjezdem v 19 hodin 4 minuty na nástupišti číslo 3 severní část. Upozorňujeme cestující. V úseku Hořice v Podkrkonoší až Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6255 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 4 minuty na nástupišti číslo 1A. Přestupujte do spěšného vlaku číslo 1837 dopravce České dráhy do stanice Týniště nad Orlicí a Letohrad s odjezdem v 19 hodin 5 minut na nástupišti číslo 2 severní část. Na nástupišti číslo 3 severní část ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5530 dopravce České dráhy do stanice Jičín s odjezdem v 19 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Upozorňujeme cestující. V úseku Hořice v Podkrkonoší až Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Na nástupišti číslo 1A ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6255 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2 severní část ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1837 dopravce České dráhy do stanice Letohrad s odjezdem v 19 hodin 5 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 940 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Chlumec nad Cidlinou, Praha-Libeň a Praha-Hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 8 minut. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 940 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Chlumec nad Cidlinou, Praha-Libeň a Praha-Hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 8 minut. Na nástupišti číslo 2 ukončete nástup do rychlíku číslo 940 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 8 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 1074 linky R14 dopravce Arriva do stanice Jaroměř, Turnov a Liberec s odjezdem 19
hodin 26 minut přijede k nástupišti číslo 2 severní část. Spěšný vlak číslo 1481 do Pražské České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem v 19 hodin 37 minut přijede k nástupišti číslo 3 jižní část. Osobní vlak číslo 5235 do Pražské České dráhy ze stanice Chlumec nad Cidlinou s příjezdem v 19 hodin 26 minut přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do osobního vlaku číslo 6276 do Pražské České dráhy do stanice Jaroměř s odjezdem v 19 hodin 33 minuty. Stanice Hradec Králové hlavní nádraží. Rychlík číslo 1074 Líbí R14 do Pražce Arriva ze stanice Pardubice hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 2 severní část. Vlak dále pokračuje do stanice Liberec s odjezdem v 19 hodin 26 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do osobního vlaku číslo 6276 do Pražské České dráhy do stanice Jaroměř s odjezdem 19 hodin 33 minut. Na nástupišti číslo 3 jižní část. Nastupujte do spěšného vlaku číslo 1481 do Pražské České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem 19 hodin 37 minut. Rychlík číslo 933 linky R10 do Pražské České dráhy do stanice Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 4 minuty přijede k nástupišti číslo 2 severní část. Osobní vlak číslo 5517 do Pražské České dráhy ze stanice Turnov s příjezdem v 19 hodin 53 minuty přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 5638 do Pražské České dráhy ze stanice Týniště nad Orlicí s příjezdem v 19 hodin 55 minut přijede k nástupišti číslo 1. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 6252 do Pražské České dráhy ze stanice Pardubice hlavní nádraží s příjezdem v 19 hodin 55 minut přijede k nástupišti číslo 1A. Vlak zde jízdu končí. Rychlík číslo 920 linky R10 do Pražské České dráhy do stanice Chlumec nad Cidlinou, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 8 minut přijede k nástupišti číslo 3. Na nástupišti číslo 2 severní část. Nastupujte do osobního vlaku číslo 5629 do Pražské České dráhy
do stanice Týniště nad Orlicí s odjezdem ve 20 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 6257 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část nastupujte do rychlíku číslo 933 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část nastupujte do osobního vlaku číslo 5629 dopravce České dráhy do stanice Týniště nad Orlicí s odjezdem ve 20 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 6257 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část nastupujte do rychlíku číslo 933 linky R10 do pravce České dráhy do stanice Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 3 nastupujte do linku číslo 920 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Chlumec nad Cidlinou, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 8 minut. Na nástupišti číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 6257 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část nastupujte do osobního vlaku číslo 5629 dopravce České dráhy do stanice Týniště nad Orlicí s odjezdem ve 20 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část nastupujte do osobního vlaku číslo 5629 dopravce České dráhy do stanice Týniště nad Orlicí s odjezdem ve 20 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část nastupujte do rychlíku číslo 933 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku číslo 920 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Chlumec nad Cidlinou, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží odjezdem ve 20 hodin 8 minut. Na nástupišti číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 6257 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem ve 20 hodin 4 minuty.
nástupiště číslo 1A. Nastupujte do osobního vlaku číslo 6253 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do osobního vlaku číslo 5605 dopravce České dráhy do stanice Týniště nad Orlicí a Choceň s odjezdem 18 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 2 severní část nastupujte do rychlíku číslo 931 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 4 minuty. Na nástupišti číslo 3 severní část nastupujte do osobního vlaku číslo 5516 dopravce České dráhy do stanice Ostroměř, Jičín, Libuň a Turnov s odjezdem 18 hodin 4 minuty. Upozorňujeme cestující. Úsek Uhořice pod Krkonoší a Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku číslo 922 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Chlumec nad Cidlinou, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 8 minut. Na nástupišti číslo 1A ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6253 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5605 dopravce České dráhy do stanice Choceň s odjezdem 18 hodin 3 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2 severní část ukončete nástup do rychlíku číslo 931 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Trutnov hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3 severní část ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5516 dopravce České dráhy do stanice Turnov s odjezdem 18 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Upozorňujeme cestující. V úseku Hořice pod Krkonoší až Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku číslo 922 linky R10 dopravce České dráhy do stanice Chlumec nad Cidlinou, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží s odjezdem 18 hodin 8 minut.